Dneska bych sem chtěl vědět váš názor. Baví vás CS2 víc než CSGO? Vím, že je tu hodně lidí, kterým se CS2 líbí, jak graficky a podobně, ale řekl bych, že je tu spíš víc lidí, co by se chtěli vrátit zpátky k CSGO. A dokonce i CS2 přestávají hrát. Je to teda hlavně, podle mě, kvůli tomu, že je teď CS2 docela mrtvá. Ne tak moc, ale bez žádných updateů, bez žádného nového kontentu, který by přelákal další lidi. Jediný, co vlastně Valve udělali, je, že vydali CS2 s nějakým tím premiér modem, který byl sice pěkně vylepšený, ale to je vlastně furt to stejný dokola. Potom tu máme Compet a Wingman a to je vlastně všechno. Nedávno ještě přidali workshop mapy, což je vlastně určitě super, anebo máme surf, máme b-hop a můžeme si na těch serverech zahrát, ale chtělo by to určitě něco víc. A těch informací a novinek, co vlastně pro vás každý den dělám, tak je docela těžký už kolikrát najít a to čerpám jako fakt ze všech zdrojů, co snad jdou. Chci tím teda říct, že jsem vlastně natočil 2 videa ohledně GTA 6 a chtěl bych s tím určitě pokračovat. Uvidíme, jak to bude ohledně updateů u CS2, ale jestli by nebylo opravdu vůbec nic, tak bych natočil asi něco ohledně GTA 6, protože rozhodně nechci vynechat jeden den bez videa. A ještě k tomu, až vyjde ta GTA 6, tak bych se mi chtěl na 100% streamovat tady na YouTube a samozřejmě taky dohrát. A ty videa, co jsem vydal předtím ohledně vlastně GTA 6, se vám docela dost líbily podle mě. A kdyby nebylo nic nového u CS2, myslím si, že by to bylo super se odreagovat u GTA 6. Co myslíte? Takže jak jsem řekl, já CS2 samozřejmě budu točit furt, je to moje primární hra, ale když nebudou žádné novinky, které bych vám chtěl předat, tak bych vydal něco ohledně GTA 6. Když tak, mi určitě napište váš názor do komentu, nebo jestli vás napadají i nějaký další videa z CS2, tak mi určitě napište, já za to budu mega rád. Hlavně budu pravděpodobně streamovat Game Awards, kde by mohli ohlásit datum vydání GTA 6. A nebo alespoň trailer, který nám sami Rockstar Games ohlásili na platformě X. Jinak za chvíli bude stream v 17:30, kde si rozdáme tyhle skiny a možná si otevřeme nějaký casey jako minule. Takže nezapomeňte přijít, aby se vám ten skin mohl hnedka poslat, pokud giveaway vyhrajete. Já díky moc hlavně Kanetrixovi, Smídovi, Nartinovi, Crazymu, Axovi, Gamerovi a Frantovi za VIP členství a Stifíkovi za členství Top G a my se uvidíme zítra. Zatím, čau.